samém začátku zápasu šel Jablonec do 10, následně Slavia vstřelila rychlou branku. Pane Trpišovský, čekal jste v tu chvíli, že to budou takové nervy do poslední minuty? Tak upřímně nečekal, protože jsem netušil, jaký výkon převedeme do defenzivy místo toho, aby jsme, těch šancí jsme si vytvořili hodně v tom zápase a místo toho, aby jsme byli schopní, nebo měli jsme být schopní ten zápas dohrát ve větším rozdílu, tak jsme toho soupeře pustili v podstatě vždycky na kontaktní branku. Čem vidíte největší vinu? Může být na vině právě i třeba ta hodně jiná sestava, nesehranost hráčů? Ne, tak na vině to má dvě věci. První, náš dobrý výkon v ofenzivě, kdy jsme dali 3 góly a samozřejmě soupeř to měl těžký, byl o jednoho míně, ale vytvořili jsme si spoustu dalších gólových šancí a střel a nebezpečných situací. Takže tam to bylo v pořádku, ale problém byl prostě v defenzivě, kdy jsme byli obrovský laxní v některých situacích a nekvalitní a na některých postech jsme prostě nedosahovali úrovně nebo potřebný úrovně toho zápasu a pouštěli jsme soupeře do situací, kdy pro nás byl nebezpečný a i z toho dal zaslouženě 2 góly. Které posty máte na mysli? Individuální v našem týmu. Ukázal se, nebo našel se v Usorovi nový střelec těchto situací? Tak doufejme na tu levou nohu, tak on má skvělý zakončení, jak ze hry, tak i z těch standardních situací, takže i Christo kope dobře, takže jenom dobře, že máme povodskou Nika po půl roce jsme našli najednou 2 exekutory, což je pro nás pozitivní. Usora se stává čím dál platnější celkově člen kádru. Tipnul byste si jeho hodnotu na konci tohohle roku? Tak to vůbec. Potřebujeme hlavně, aby byl zdravý, protože pořád si s něčím vlastně laboruje. Od toho Zlína má vlastně naražený bok. Dneska si tam taky stěžoval vlastně na koleno, takže trošku si musí zvyknout na ty souboje, ale jinak je to takový hodně komplexní hráč, který tu hodnotu může mít hodně vysokou, pokud si udrží tu produktivitu. Zápas měl ještě Kaňku a to brzký konec Tarase Kačaraby. Víte už něco o jeho zdravotním stavu? Tak momentálně to vypadá hodně vážně a to byl úder na koleno a těch problémů bylo víc. Petr Ševčík, vlastně Ivan Šrán střídal o půli, takže pokopaný jsme zase hodně z toho zápasu, takže doufáme, že není někdo na čtvrtek z těch hráčů bude k dispozici. Děkuju za rozhovor. Děkuji, na shledanou.